Doma Niko Dělaniko, dneska citronový krém, neboli lemon curd. Zase to určitě říkám jako hňup, ale s tím se už bohužel smířte. Budu na to potřebovat 2 žloutky, 50 gramů cukru, 40 gramů citronové šťávy, můžete přidat i citronovou kůru, mě tam nechutná, a tady mám 40 gramů másla. To tam teď dávat nebudu. Ano, jsou teďka moderní způsoby, někdo to dělá celý takhle přímo, já si zůstávám věrná klasice. Takže jdeme ke sporáku a tak stejně to nedělám přímo na ohni, ale dělám to jakoby ve vodní lázni, takže jdeme na to. Tady mám vodu, kterou budu ohřívat a nebude to jako v hrnci nad parou, ale vyloženě to šoupnu do toho. Furt se nám to trošku ochrání a rozmíchám si to. Funguje to na podobným způsobu jako třeba holandská omáčka, že žloutky, nějaká ta kyselina, akorát, že tady máme cukr, protože je to sladký. Dokud se ta voda neohřeje, tak nemusíme nějak zásadně míchat, takže si to budeme hlídat. Je potřeba, aby se to nagřívalo, tím ty žloutky zemulgujou s tím citrónem a začne to houstnout. Jo, musíme to prostě míchat, nebo šlehat, nebo tak promíchávat. Nechceme mít sladký míchaný vajíčka. Tak jakmile ta voda má vlastně malé bublinky, tak si ji klidně můžu v tuto chvíli teď vypnout. A dál si tady takhle prošlehávat, ta voda už je teplá dostatečně na to, aby nám udělala ty vajíčka. Jo, ty by měly projít kolem 70 stupňů. V té fázi zaprvé by se měly zabít teda nějaký ty breberky a za druhé by to mělo začít houstnout. A můžete si na to samozřejmě vzít elektrický šlehač, jo, ale fakt to je celkem rychlý toto. Víte, že už je to takový krémový. Vypadá to, že už nám to pěkně nahoustlo, krásně to zemulgovalo. Jo, krémový našlehaný. Vypínám zase tu vodu a přidám si kousky toho másla. Přidám další máslo. Přidám poslední. Tak, budu ještě chvíli vymíchávat. A jakmile budeme mít hotovo, tak si to přelijeme do skleničky. Tady to mám hotový. Má to konzistenci jako řidčí puding. A teďka už si to přeliju do skleničky. Nechám vystydnout v pokojové teplotě. Po hodinku a pak můžu dát do ledničky. Budu to pak používat na lívanečky. Takže zatím dobrou chuť. A ten lemon curd je potřeba taky někam nainstalovat, takže když už jsem dělala ty lívance, tak si to dáme na lívanec. Já si na něj něco namažu. Namažu si tam nějaký slaný karamel. Můžete to použít samozřejmě i jako náplň do nějakých tartaletek, koláčků. A nemůžete to teda péct, jo, je to náplň za studena. A na to si dám krásně ten citronový krém. Krása střídá nádheru. Ňam. A já vám přeju dobrou chuť.